musí mít všechno na max ammo, že jo? Když jdeš bez toho. On to povede. On to rašuje. Tak tady nic není, že jo? Ty jo, má movement speed jak svině. Ty jo. Stále na rychlost. Ty jo, co dělá, vole. To je řeší, nebo? Ty to máš ty jména alienu zapli? No. To je cheat, víš to? Že pak líp vidíš. No co, mi to jedno. To maniera dovoluje, tak... No tak jo, tak to, to můžeš říct ovšem, ale... To musím žerovat, vole. Hej, běž na kraj, doleva. On to solíčkuje. No blázen, ty vole. Z boku. Tohle to je debilo. Tyvo, ten letí jak... Asi já či jo. Tak on ví, že tam budou ty, že jo? Tyf. To ten moc letí, ale. Ten to asi má na incidentový, jo. No, teď logl. Kadávr. Tu tady přijde dron, ne? Tak jo. Ty vole. On to nereší, ne? On tam nedal ani slow, tyjo. Dal. Hej, strop. Záda. No, já nemůžu střílet do toho davu asi. Ty piču. Jsem koupal kyselý, ale... Tu tam skoro. No to je spitr. To už tam číhá někde. Špatně, ne? Čekuje bedno. Já to nemůžu pálit do toho davu.
Už asi bez nábojů, ne, tam? Tyvo, ten to tam vyžral rychle. Pušťám. Půjde na čovku. No jo, tak to je jasný, jo. Tak, co se tam riskovat? No jo, tam ale nemůžu pálit. Tam se stává. No, odkud pohledu? Tam, kde jsem ji neviděl. Jsem nic kliknul na to předat. To je tak na vejsnutí amo. To je hrozný ten granátomet. Já už jsem skoro bez nábojů. A to šetřím. Nebude tady ten dron někde? Kde? No. Záda. No co, jak to vyřeší to drona, lidi, on úplně letí dopředu. No. Počkej, kam jdeš, vole? Vidím, jak se tam dělá. A jste tam? Tak dron je skoro dead. Ježišmarja, on jde dál furt. To mi to neřeší vůbec. On mě to i nechal. On je tady v čouku. Má jiný čouk jako, nebo co? Zabili jste ho? No. Kde? Co ten hlavní krutý kokot? Už jde, dívej. On the right, a spinner.
Jupiter. No, já na něj nebo už mám dobrou kámu. Vem si trolík. Vem si tu. Hej, než tam vlezeš do toho. Tam to skoro vlezl ten... Ten Honiker tam skoro vlezl do toho granátu, víš? Já jsem mu tady skropil, ale prostě. Hej, já slyším nějaký záda tam, asi dobrý. Záda. Jsem tady spotřeboval celou brokádu. No ty prouvy. A do toho pušťám ještě ty. To chci vyřešit ten poslední fight tam. Já jsem to šel předtím a oni nebyli čouků vůbec. No. Že prdel, to je zavřený, vole. No tady bylo spíš 3, tak. No to výborný, vole. Či kde je ten čouk teda? Kde hodil tu? Jo, on hodil tady. Dobrý, dobrý. Ne, víš tu... Trauma Station. No už tam je Spitr, vole. Ty vole, do mě pálí, vole, ten doktor. Jsem to držnul přímo do toho samce. Mě ten doktor vletěl do toho. Přímo dostřelí a tam bouchli všetci. Ty vole, neplně náboje. To je bys nějaký hacker, to je možný, jo. A když tam byly náboje. Mě nevzal? Ne, to neřeší vůbec. A on si je vzal. Jo? Jo. Že to je rychle jak svině, nebo? Že to máš, ten doktor má na to build. Mart na speed. To mám taky, on má ten Dragonfly. Tyhle záda, hlídejte mě. Já jsem tady zabil za Honikera, mám, jo. Záda, vol. Kde jsi ty, vole? Co ten Boris tam dělá? No jde? Čistil tam trash? To je atlera, to bude mít. Víš, kde míš, jak mít dva dohromady, vole. No to asi ne. No to skvělo malé, že? No, že si jde na PS-ku nebo na kompu? To nevím, jsem se nedíval. Na kompu hraje, no. Zvláda. Jsem hýl. Tyva, teď mě vlezl skoro před ten, ke hlaveni. Kdo já? Ne, doktor. Teď to udělal. Ty zas tam leze. Skoro dead. Potřebujeme ho nebo ne?
Taky vyvahaný krav, vole. Já už jsem bral, vole, skoro plný hápečka. Wayland Yutani synths brought local animals up to replenish the hive. Then eggs back down for. Tyjo, ten letí. Se zde dva zpět do toho chokepointu. No ten by se nám hodil, no, tady vidět. Doufám, že to nepustí hnedka. Já mám špatný konzum, nebude, vole. No tady je kryl. Počkej, on chce zůstat tady? Jo. To je v pohodě tady, jako. Se asi hlubnu. A to musíte najít. Až po na to ani čas. A dám jednu sentry tam. Do toho čouku. Já si pustím drony nebo něco. Počkám, tam chce jít? Jo, chce. Kde, no? Nechce. On mě odvolával. Noho. To ten si věří, ty oborec. Tam je jedno kryo a je tady, aha, on tady je tam, to možná to. Jako to je dobrý CCčko, tady to. Co ten doktor? No, jako tady toto, když máš ten build na tu Trauma Station. Jo, to žere náboj jako prase, ale. Nebude teďka tam nějaký ten hajzl? Bude, bude. A Kryo je pryč? Ne. To je pro objektivy, ne? On? Moc pojít. To je dron nebo na... Jo? Warrior. Já spražím trošku. Peter, ty vole, tam je.
Tu jsi dead skoro. Pět času, že ne, nejsou. Spíte, no. Ty vole, nemám náboje. Co říkám, že to nestřeli. Ty tam spitři zas. To bylo zase něco tlustého škaredého. Co je konec už nebo co? Warrior, ne. To je pěkný s tím granátem, no. No tam na to je... On už jde. Měl pokryt trošku možná. To je dobrý. No, mě tam minule skoro zežrali ve třelci. To dá, on má hodně rychle. Má no. Má zápeček, nemá. Má doktora, vole. No my jsme to asi zabili, nebo ne? Moc brzo. Ne, no, myslíš? Ty vole. On má ten buff rychlej. On to zapl fakt. Hustý, jo.